už? Tomu Alcatrazu, Vážně? když máš, Jakože dojdeme takhle do Kalifornie. Říká Na to vezmeme úplně přes největší Aljašku a tam to vezmeme podívat, jakože budeš tam vlastní vlastně toho historii sezóny. Facebooku! máš dva směry, jeden je jako u Pacifika. Tyhle ty fotky Druhý jsou jako- kontroverzní, Máro, nezveditelné je to video. a já tě připomínám, že to, co já nepotvrdím, se na mé zdi nikdy neobjeví, takže máš smůlu. Jo. Založíme to ti máš jiný takhle. Facebook, jiný profil. A za to vás Třeba zažaluju. pod jménem Láska. Kdo říkal co? Máro, já ti A potom věřte mi, že mám dělali příbuzné, Dám kteří tam- jsou schopni to zařídit. dám tam to video od nás z chaty. Jak tam stojíš s tou flaškou. Hele, Terko? Ano? Jak to je s tím Alcatrazem? No já říkám, Mára že... říkal, že já když- říkal, že Mára tam prostě doplave, když tam skočíš. Když že skočíš to z nejde Golden daleko. Bridge, takže doplave říkala na Hannes. Alcatraz. To říkala Cože? Hannes. Ty už To to říkala- úplně nevíš. Hej, jděte do prdele. A jdeme někam pokračovat. Hej, počkejte, ale tam se prostě prej nesmí plavat, tam jezdí lodě, jako. Tam by si musel jako domluvit, že ti nechají doplavat až na to. Jak se vyhneš, ty lodi tam jezdí tak často. Ano, Mára říká, že se Takže Mára se vyhne lodím, který plavou na Alcatraz. Fuck off! To jsi říkal ty, že to je pohodička tam doplady. Já jsem ti celou dobu říkal, že to je sebevražda, v momentě, kdy tam skočíš. Ale to pohodička, Ale, proto ale se jako tě venku malo je docela pomáhat. 10 stupňů jako celý rok, takže jako... To já, když skočíš do těch vody, které mají tak 2. Tak To jak ne, je to teda bude tak výsledný 5. stanovisko, váš? To Hej, jo, 2 jo, tak to ne, to má víc. Hej, tak plaveš. Ne, já říkám, že má víc než 2, já neříkám, že plaveš. Prostě plaveš, jako. Tvoje máma plave, prosím tě. Ale houby. Cože jeho máma Ale neplave, prostě natoč to, jeho máma neplave. Moje maminka mě naučila plavat. Moje taky. No, Ale zapomněl. Tak- nemluv o ní škaredě. Tak beru zpátky. Jeho máma plave. A tohle nebude na Facebooku. Píše, budou úplně nejvíc. No na mojí zdi určitě ne. To se vsaď Máro. nevadí, já to dám klidně na svůj. Tak jo, tak dobrý. Tak. Vážení účastníci, takhle Nasrat. vypadají orgové po první schůzce, Nasrat a protože rozmazat. jsou Hej, posílaný jak sakra. samci. Hej, já nějak zařídím, aby jistí lidi ti neměli v přátelích, to nějak bude. Jo. Tak třeba si Máš to vykačit. tohleto taky. A do prdele. Ale to je cool, už, aby to, no to je jedno. Každopádně, jako, Já už jsem říkal, že se vyplatí se podívat na profily organizátorů. Máro, že ty si myslíš, že tohle nikdo na Facebooku neuvidí. Tak uvidíme, jaký je bratr Jak smrdlík. tisíc lajků za minutu. Terko, já přemýšlím, který, jako jestli ještě horší varianta než tohle, jako. Já Hele, nevím, tak tady dohromady. Ještě tohle. no, jako jo, no. Asi tak. Takže vážení, prostě. Ale kolik myslíte, Dobré. že má Ne, prostě... jak to bylo? Kolik si myslíte, Nebo že má ještě, bratr ještě vnitřní si můžeš paměti mobilu? stáhnout Dost. a ukázat ti zadnici. Já jsem naposled natáčel a prostě po 500 mega mi to řeklo plnou paměť, tak já nevím. Tyjo. Já mu furt Třeba měla nevěřím. 20 minut a pohodě. Já myslím, že když se jako budeme jen tak bavit o nějakých Bratře, píčovinách, přestaň na tak chvilku on se natáčet. zaplní prostě paměť Jo, dobře. a bude klid. Ne, papi, jako, to dokud platí, neskováš to ten prostě mobil, platí, tak oba dva. přestaň chvilku natáčet. To se napáčí, pojď. Ne, prostě máš ještě pořád vytážený mobil, musíš si ho schovat do kapsy. Schovej si ten mobil do kapsy.